co nás asi čeká? Kuřecí stejnka, to se mi líbí, miluje. Hlavně si k ním nesmím zapomenout dát omáčku. Z ní to bude chutnat mnohem líp. I když ne, nemyslím si to. To je lahodná kukuřice. V ní rozhodně není žádný háček. Myslím, že v limonádě taky ne. Podívejte se, co mám. Tak začni. Nevadí mi to. To je divný, proč mi neteče ta limonáda? Zdá se, že není tekutá. Co mám teďka dělat? Páni, to je želé. Ty jo. Au, nechtěně jsem se bouchnul do čela. Chovej se slušně, Johne. A ještě líp, poděl se s náma o to želé? Souhlasím s Mirandou. Jděte ode mě pryč, nic vám nedám. Jsi tak hrubej. My si to budeme pamatovat. Klidně. A teďka mi nebraňte v tom, abych si pochutnul na tom želé. To je vše, končím. To nebylo těžký. Máš skvělý apetit. Teď je řada na Emě. Vlastně bych tu palou omáčku ani nechtěla ochutnávat. Budu jenom se stírat, že to leju na kuře, ale ve skutečnosti to neudělám. V žádném případě, s námi to fungovat nebude. Jdi do toho, Emo. Mami, z té omáčky vychází pára. Sadím se, že je strašně ostrá. Páni, podívejte. Ta noha mi na chvíli splála. To bude pro mě fakt těžký, ale musím to udělat. Budu se představit, jako že je to obyčejné kuře bez té pálivý omáčky. Nefunguje to, hořím, pomoc! Emo, hlavně se k nám neotáčej. Tyjo, co to je? Myslím, že ta moje kukuřice se mi správně opekla. Stala se z ní popcorn. Vy stejně jsme se zapomněli? Uklidni se, Emo, vše je pod kontrolou. Uhasím tě. To jsem mohl udělat rovnou. Ale díky, Johne. Páni, spala jsem ty stejníka na uhel. Ale aspoň já mám teďka popcorn. Ve všem se musí hledat nějaké pusy. Je tak křipavý, to je úžasný. O ničem takovém jsem ani nesnila. Chceme ho taky ochutnat. To určitě, dejte ruce pryč. Nemám v plánu se o to dělit. Podívej, Johne, Mirandě se žloutly uši. Proč mi tak civíte? Vaše uši se také zbarvily. No to je nečekaný. Pojďme zjistit, co nás čeká tentokrát. Červená žvíkačka, to je hezký začátek. O, tak nádherně voní. Žvíkačka je malá a můj meloun je obrovský. Jo, vidím, že máte štěstí. To se o mě rozhodně říct nedá. Mám celou misku živých červů. Dobrou chuť, Mirando. Otevři si pusenku. Hned to dej pryč, nebudu jíst živé červy. Nemáš na výběr. Proto ti radím, aby ses pospíšila. Díky, ale tvý rady mi teďka nepomůžou. Jen mi náladu ještě zhoršují. Prostě si představím, že je to něco vynikajícího. Ale to je nechutný. Moje představivost vůbec nefunguje. Tak dost, už toho mám dost. Nemůžu. Nemůžeš to zdát polovině. Musíš to dotáhnout do konce. A je to tady další tvoje hloupá rada. Johne, ty mi vůbec nepomáháš, jen všechno horšíš. Ty červy se mi pohybují v půse. Nemůžu to vydržet. Jak to děláš, to je šílený. To bychom nezvládli. Já si asi tuho noční budu pamatovat až do konce života. Nikdy jsem nejedla něco horšího. Ach ne, ty červy se mi zasekly v krku. Nemůžu dýchat. Nemusela jsem je plovat přímo do obličeje. Omlouvám se, to bylo náhodou. Ber to jako způsob, jak ti předat tak. Děkuji, Mirando. Melon už jsem rozdělil na 2 části. Teď ho můžu sníst. Tak krásně voní. Ta vůně mi připomíná léto. Nerada ti to kazím, Johne, ale červená je moje barva. A taková je ta melonová dužina. Takže ji sním já. A zelený kurky nechám tobě. Ale to není fér, ten melon jsem dostal já. Život vůbec není fér, vyrovnej se s tím. Tady vem si ty kurky. Zbavil jsem jich té dužiny. Není zač. Nemusíš mi děkovat. A mimochodem, ani ty pecky nechci. Už to nechci mít nic společného. Podvádíš mě. A ty kurky jsou tak hořké, nebudu je jíst. No je to tvoje věc. Já na ničem netrvám. Vy jsi tak vtipný. Asi se potrhám smíchy. Mám jsem kolem zapomněla na žvíkačku. To je tak dobrá. No a je to, zase má všechno nejlepší. Nežádlete, jen se dívejte, koukám bubliny.
A to se skvěle hodí. Je čas, abychom postavili Emu na místo. Teď se jí za všechno pomstíme. Hej, já nic nevidím, někdo mi praskl žvíkačku. Červená ti sluší, Emo. Páni, naše kroky jsou barevný. Kompletně jsme připravení, jdeme na to. Mami, to je krab, to je děsivý. Bojím se ho. Zatím ho vrátím na místo. Alespoň víš, co máš, já to vůbec nechápu. Ale vypadá to skvěle. Cítím vůni smažených hranolků, to je mňamka. Konečně se může posilnit. Tak do toho, Mirando, začni jako první. Někdy dokážete být opravdu hodní. Hranolky jsou tak teplé, jako by jsme se vytáhli. To se mi líbí. Klidně nesním celé sama. Je na čase, abych se do toho také pustil. To je sladké lízátko. Podíváme se, co v tom je. Tyjo, to je práskavý prášek. Jo, díky tomu bude to lízátko ještě lepší. Chci, aby to ještě víc práskalo. To není fér. Všichni ostatní dostali dobroty, jenom já ne. A já musím sníst toho ošklého kraba. Proč je osud tak nespravedlivý? To je tak tvrdý, malá jsem se vylámala zuby. Dostal jsem geniální nápad. Miluji hranolky, je to ta nejlepší pochoutka na světě. Chci víc a víc. To je divný, kam se poděl můj talíř. Necítím ho. Emo, ty jsi mi ho vzala? Vlastně jsem to nebyla já, ale můj krab. Omlouvám se, nemohl jsem zastavit. Přestaň se vymýšlet. Okamžitě mi ty hranolky vrať. Myslím, že si něco chystá. To bude asi zábava. Dobrá, mám si ty hranolky zpátky. A já zkusím ještě jedno krabí sousto. Co to děláš? Vařím, nebudu jíst syrový. Geniální. Pěkně jsi to vymyslela, Emo. Ach ne, spala jsem si ruku, to je tak horký. Musím si hnedka pofoukat. Ještě, že mám kleště. Teďka toho kraba můžu v pohodě vyndat. Ten je tak voňavý. Jsem si jistá, že teďka se ho zamiluju. Emo, my jsme neviděli, že umíš tak dobře vařit. Můžu to ochutnat? Jistě, že ne. Ani se mě neptejte. Udělala jsem si toho kraba sama a sama ho i sním. To bude fér. To je tak vynikající. A je tam taková spousta masa. To je prostě skvělé. Podívej se na svůj nos. Zbarvili se. Otevíráme pokojičky. Páni, mám koblihu. To je tak lahodná. Už dlouho jsem chtěla nějaký dezert. Konečně se ho můžu dát. Sladké lízátko, super. A co v něm je? Škorpion? To snad není pravda. Páni, panáček M&M's. Ten je krásný. Mirando, nepředbíhej, já budu první. Vidíš, že už jím koblihu, ne? Je tak jemná a sladká. Neuvěřitelný. Já se asi udusím slinami. Poděl se mnou, prosím. Co jsi to udělal? Kvůli tebe jsem se kousla do prstu. To je mi líto. Já ti pomůžu. Tady, dej si na to náplast. To bys měl. Kobliha. Ještě nikdy nebyla tak blízko. To je vynikající. Nikdy jsem si nemyslel, že budu mít takový štěstí. Malem bych zapomněla tu náplast. Díky za pomoc. Ale kam se podělala ta kobliha? Johne, nechceš mi něco říct? I když je pozdě, nechci nic slyšet. Sně si to své opozlé lízátko. Co to děláš, Emo? To už je moc. Mimochodem, to lízátko není tak hnusný, jak jsem si myslel. Fuj, jak to můžeš jíst. Já se na to nemůžu dívat. A mně se líbí. Je to obyčejný karamel a je vynikající. Ale ne, nechal jsem se příliš unést. Myslím, že mám v puse škorpiona. To je ale noční můra. Vemte si ho. Rychle ho vyhoď. Fu, ty jsi nás ale vyděsil. Já jsem skončil. Teď ty, Mirando. To bych moc ráda. Už dlouho jsem chtěla vyzkoušet mé bonbonky. Tenhle je ale zelený, takže je pro mě. A tenhle červený, takže je můj. To je nespravedlivý. Berete mi všechny bonbonky. Budu vám muset dát lekci. Připravte se, brzy dostanete tolik sladkostí, co jste v životě neviděli. Co to děláš, Mirando? Odlož ten prák. Ne, to neudělám. Zachraňte se, hodně štěstí. Emo, myslím, že ty bonbony musíme chytat do pusy. To je nejlepší cesta ven. Myslím, že bonbony došly. Musím se obstarat ještě další.
Žluté bonbony? To snad není pravda. Konečně je můžu ochutnat. Na tuhle chvíli jsem čekala tak dlouho. No jak, Mirando, líbí se ti? To sypeš? Mimochodem, naše ruce se zbarvily. Já si dám pokličku jako první. Páni, gumový média je tak obrovský. Super. Jsi šťastná dívka, gratulujeme. Jahodová marmeláda je moje nejoblíbenější. Musím se do něj brzy zakousnout. Nic nevychází. Budu muset něco vymyslet. Mám nápad, vidím trhlinu a musím ji využít. Skvělý. Teď mám obrovský kus médi, do kterého se můžu zakousnout. To je skvělý. Mňam. Nejlepší marmeláda všech dob. Jak chci ještě? Klidně toho médiu budu trhat holýma rukama. Já bych ho celý snědla. Příště buď prosím opatrnější. Páni Emo, ty jsi celá červená. Mirando, si na vsadě. Hora syrových slepičích vajec? Přiznávám se, jsem to vůbec nečekala. Nemůžeme ti pomoct, užij si to. Nemůžeš to odmítnout, yes. Jinak to do tebe necvem sami. To ani náhodou, nějak to zvládnu. I když to rozhodně nebude snadný. To je nechutný. Nemůžu to spolknout. Domluvili jsme se, že to sníš všechno. Pomůžu ti. Teď ti uděláme vaječný koktejl. Věř mi, bude ti to chutnat. Vezmeme si větší mixér a rozbijeme do něj všechna vajíčka. A je to. Je to snadný. Podívej se, jak mi to jde. Opatrně, Johne. Všechny skrušápky letají na mě. Jen jsem se nechal unést, Emo. Je čas náš koktejl pořádně našlehat. Jsi připravená? Naliju ten koktejl do téhle krásné sklenice. Wow, to je bomba. Taky bych se ho klidně dal. Díky, Johne. Nevypadá to špatně, ale moje intuice mi říká, že to vůbec nebude dobrý. Ach ano, zase ta chuť syrových vajec. Tak dost, já už to nevydržím. Proč se mi to pliva přímo do obličeje? To má být nějaký projev vděčnosti? Doufám, že mi jídlo pomůže zotavit se. To si nemyslím, je to zelený hrášek. Nemám ho rád. Sněz to, Johne. Sám si řekl, že taková jsou pravidla. Pro začátek musím tu plechovku otevřít. Nejde mi to, já končím. Je to snadné, podívej se. No a je to. Tady máš. Moc ti děkuju, Emo. Co bych si bez tebe počal? Pravděpodobně bych teďka nejedl tenhle nechutný hrášek. Možná bych mu měl dát šanci. Tyjo, to není tak zlý, jak jsem si myslel. Klidně s ním celou tu plechovku. Já myslel, že ho nemáš rád? No je docela dobrý. A co je to se mnou? Ježiši, myslím, že si asi prdnu. Je milý, to už to nevydržím. Proč jsi to udělal, Johne? My se udusíme. Omlouvám se, tohle je asi konec. Péťo, nadzadni tu pokličku, tak dělej. Překvap nás. Tadám. To je chobotnice, hnus. O ne, jenom nelízání. Budu si muset kousnout, hrůza. A já mám štěstí. Budu jen sedět a smát se vám. Dáme si kámenušky papír a uvidíme, kdo z nás začne. Hurá, Vivian prohrála. To znamená, že to bude ona, kdo začne s tou odpornou chobotnicí. To není vtipný. Sama vím, že mám smůlu. Fuj, to je nechutný. Je to všechno tak slizký. Teď mám celý jazyk od slizu. Ne, už to mám dost. Péťo, teď ty. Kousni si do ní. Ty si ji sama nemohla olíznout. Jaký já mám sníst? Doufám, že mi aspoň sama nesní. Myslím, že chapadla jsou jím slabým místem. Chce mě zabít! Nemůžu dýchat! Pomoc! Neboj se, zachráním tě! Dostaneme tě z těch spárů toho predátora. To bolelo. Ale aspoň jsme jí zpětě dostali. To bylo strašný. Nikdy jsem se tak nebál. Měl by se něco i obličej. Teď máš na obličeji nasadí kámošku věčnou vzpomínku. O ne, zase máme smůlu. Doufám, že tentokrát nebudu já. Za co? Pro zrovna já musím mít smůlu. Budu ho muset olíznout. To je ještě bolestivější. A já se zatím můžu odpočinout. Lidičky, nebojte. Pomůžu vám ho sníst.
Julče, začni první. Protože až Péťa sní, nebudeš mít co lízat. Ty jsi tak chytrá, Vivian. Doufám, že to aspoň moc nepíchá. A to bolí. Jak ho mám olíznout? Nemůžu se ani dotknout holýma rukama. Stejně to budeš muset to dělat. Čím dřív, tím líp. Jdeme na to. A můj ubohý jazyček, to bolí. To je noční můra. Au, bolí mě se na to jen dívat. Myslím, že ti můžu pomoct. Mám pro tebe náplasti. Teď ti pomůžu, aby to tak nebolelo. No co, pomohlo to? Jo, dík. Doufám, že ti taky pomůžu, až to budeš jíst. O tom pochybuju. Ale mám jiný nápad. Proč bych měl jíst kaktus s bodlinama, když je můžu jíst bez nich? Mám tu pincetu a to mi pomůže se těch bodlin zbavit. Budeš to dělat celou věčnost. To čekání už mě unavuje. Aspoň mi to nebude tak bolet. Tak a dost, už mi došla trpělivost. Tady máš holící strek. A ty bodliny si ohol. Tak to bude rychlejší. Jasně, jak jsem to přišla, geniální. Tak a jdeme na to. Zapnu ho. To je dobrý. Mi to tak jde, koukejte. A nech toho, jsme co od bodlin. Sama si mi řekla, abych je oholil. Ale ne tak, aby nám lítala do obličeje. Teď už ten kaktus určitě budeš muset jíst. A to hned. Dělej, yes. Zdá se, že je to žrádlo pro psy. To se ti nezdá, opravdu to je. Ale vždyť my nejsme žádní psy. Jsem zvědavá, kdo z nás bude mít štěstí. Já rozhodně ne, budu to lízat. A já jíst, fuj. A já jsem z toho zase venku. Budu vám jen závidět. Vždyť máte tak dobré jídlo. To není vtipný. Péťo, ty budeš jíst první. Já? Ale proč vždycky já? Doufám, že toto nejdražší a nejlepší psí žrádlo. Fuj, co je to za smrad? Jako zkažené maso. Nechci se tím otrávit. Neboj. A aby ses mohl plně vžít do role psa, dám ti na to tuhle městíčku. Fakt dík. To je strašný. Mimochodem, proč bych měl začínat já? Když to sním, Julče nebude mít co lízat. Jasně. Sakra. Doufala jsem, že si nespomeneš. Strašně to smrdí. Nechce mi potom smrdilo z pusy. Budeš to muset líznout, ale lízni to. To víme bez tebe. Fuj, to je hnus. Nic horšího jsem v životě neochutnala. Ble, i nám je z toho špatně. Péťo, teď ty. Vivian, teď ty. A to proč? Péťo, dělej, nezdržuj nás. Víš, jak je to psí žrádlo hnusný? Nemůžu to udělat rychle. Proto ti na to můžu dát říci. Tak to bude rychlejší. Dobrá, zkusím to. Fuj. To je humus. Já nemůžu. Co jsi to udělal? Teď budu smrdět jako nějaká skládka odpadu. Dej mi tu lžíci. To bolí. Pospej si a jes. No dobrá, dobrá. Musím mu trochu pomoct. Co jste to udělali? Nejedl jsem to, mám to po celém obličeji. Fuj. Takhle, to je ještě vtipnější. Dočkáme se tentokrát něčeho dobrýho? Proč zase nemáme štěstí? Nesnáším ryby. No a je to, budu jí muset to líznout. A já jíst, to je ještě horší. To snad ne. A já budu jediný, kdo se nás bude dívat a jen se smát. Haha, Vivian, začni první. Vychutnej si tu pěknou rybičku. Dokonce vypadá ošklivě. Takže nepochybuji o tom, že chutná stejně hnusně. To je nechutný, to má smůlu. Páni, ona jí kousla. A pomoc, sežere mě to. Táhni, táhni, honem, táhni. Zachráníme tě. Díky. Určitě by mi ten jazyk odtrhla. Teď se za tebe pomstím a s ním tuhle bestii. Držte mi palce. To je hnus. Fuj. Já budu zvracet. Julče, proč jsi tak smutná? Tady byla vynikající, ne? Jak se můžeš smát? Na, to máš za to. Jo, to si zaslouží. Nemůžu uvěřit, že jsme konečně dostali něco dobrýho. Miluju Huba Buba. Budu jí moc olíznout, úžasný. A já jí zhotnu, to je paráda. Mám smůlu, nemůžu ani ochutnat.
Péťo, můžu začít první? Prosím. Moc se těším, až tu žvíkačku ochutnám. Dobrá, máš mé svolení. Hurá, konečně si dám něco dobrýho. Tohle je prostě úžasný. Ale to mi nestačí. Musím ji olíznout celou. Tak. Musím si vlízat ten stůl. Mňám. Co to děláš? Nech toho. Teď je celá uslintaná. To máš za to. Nemůžeš jí sníst. Možná můžu. Ne, je to strašný. Hej, co děláte? Žvíkačka je vaše, obličej mám celý mokrý já. To je nefér. Ale bylo to dost vtipný. To je hambáč, juchu. Tak a stůjte. Zprva se musíme podívat na kartičky. Jo, můžu lízat. A já ho sním, mám štěstí. Fajn, stejně držím dietu. Hele, nech mi začít jako první. Mám strašně velký hlad. To určitě. Sníš celý hambáč a mě nic nenecháš. Ne, první začnu já. Po mně už ho nebudeš chtít dát ani do pusy, ujišťuju tě. Z tohohle hambáče olíznu každý centimetr. Věř mi, bude to ta nejhnusnější věc, jakou se kde ochutnala. To je nechutný. Potom už bych ho nevzal ani do rukou. Tak, teď maso. Okurky. A teď ho celý oblížu a dám ti to. Tak co Vivian, ochutnáš toho dobrůdku? Ochutnám, možná je to ještě dobrý. Péťo, to o tebe nebylo hezký. Nevím, jak to Vivian zvládne. Klídek, ochutnám. Ne, fuj, blé. Sněz si to. Jsi si jistá, že nechceš? Ne, sněz si to. Hurá, tak se mě pochutnám. Skvělý. Fuj, já se pozracím. Páni, to je velká zmrzlina. A já ji můžu olíznout. A já ji sním. Proč někdy neochutnám nic dobrýho? To máš smůlu. Protože je moje. Pěkně si týka pošmáknu. Stop, to nedovolím. Nejdřív ji olíznu. Lakomče. Necháš mi půlku, jasný? Hej, proč to házíš po mně? Myslíš, že to bude vynikající? Já ji taky chci, dej mi, je moje. To určitě. Mně to ještě nestačí. Uhni mi z cesty. Myslím, že to Petr s tou zmrzkou trochu přehnal. Teďka je z něj kocka ledu. Ach jo, on jí celou se blízal. Zbyl men ho píkornout. A já mám zmrzenu tak ráda. To je výborný. Mňam. Lakomče. Fuj, limetky, ty budou kyselý. Zase mám smůlu. Já taky, budu se muset kousnout. Já mám velký štěstí. Lidi, nebojte, bude to zábava. Hlavně pro mě. Tak na co čekáte? Pospěšte si a vrhněte se na ty zelené dobroutky. Fuj, to je hnus. Au, to bolí. I když, stop. Čeho se tak bojím? Je ten limetka. Prostě tu šlupku olíznu. No to ne, to nemůžeš. Olízni ji celou. Dělej. Budeš se muset trochu zkroutit. Ach jo, ty jsi tak zlá. Myslím, že ta limetka zabrala. Jen se na ní podívej, jaký má obličej. A ta limetka ho taky může oživit. Hned to napravíme. Fuj. A je to, jsem to zase já.
Vivian, co se směješ? Tu limetku budeš muset sníst. Tady máš. A za co? Já se teďka taky celá zkroutím. Ne, je to mnohem horší. Teďka vypadáš jako nějaké monstrum. Ale já to rychle napravím, neboj. Nemusíš mi děkovat. To bylo strašný.